Cože? Vidličky a nože, vole. Čau. Čau. Až se mi z toho laguje na moje komputer. Čau lidi, já vám zdravím u dalšího videa. Tentokrát je to zase další video z Far Cry 3, už to netrvá tak dlouho, jako dřív to trvalo. Snad se vám předchozí díl líbil. Já jsem tady sejmul pár parchantů, tak si jenom vezmu rovnou penízky. Dneska bych se vrhnul nejspíš na nějaký ty vedlejšáky, ať máme taky. Protože kdybychom dělali furt příběh, tak to dohrajeme za chvilku a to samozřejmě, no, i když, jako, jak kdo, že? No to je jedno, prostě se vrhneme na nějaký vedlejšáky, protože některý z nich jsou zajímavý. Třeba tady ten použijte poskytnutnou brokovnici na určitém místě k usmrcení vzácného bůvola. Mám pocit, že zrovna tady toho jednorožce potřebujeme na upgrade na nejlepší peněženku, aby jsme unesli co nejvíc peněz. Takže jako tohle určitě se hodí, protože čím víc peněz, tím víc prostě peněz. Dobrý, takže začátek videa, já už jsem svaknul auto, no to si ze mě děláš no nevadí. Stejně jsem se tady chtěl zastavit. Bum. Protože si nejsem jistý, a tady už jsem byl, dobrý, tak v pohodě. Ryb granáty, no. Prdele. No nic, já tam asi doběhnu pěšky, protože jsem si rozsekal hned auto. Hned na začátku, super. Tak, jsme tady. A tahle brokovnice bohatě stačí, takže je to úplně pohodička. Nemusíte si brát tu nejslabší, ono stačí, když máte jakoukoliv. Tak teď najdeme takovýho, který má jenom jeden roh. Jako zatím vypadá tamhle ten asi, ale já ho moc dobře nevidím. Kouknem. Koukneme na něj. To tady obejdu, já jsem kámo. Ne, to je normální. Kdo má jeden roh? Máš dva, ty máš dva, ty máš dva. A tamhle ten. To je on. To vydržíš, fochu. Ale to nebylo zase nic tak těžkýho, jenom ulovit prostě, ale to bylo vyřešeno. Tak, úspěch, tak, teď se dostat, krása, tam jsou tři bedny hned vedle sebe, tak to chci. Mám pocit, že tady, au, tady by se tam mělo jít. Ano, krásná šipka. Ano, jde se tady, paráda, zvětšená peněženka. Paráda, teď uneseme 10 000. Vláčů, je, ty padni. Takže úplná pohodička. Nebo se tudy sem nejde? Tudy se asi dostanu až pryč. Moment, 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 to... Jo, asi tady touhle jeskyní teda. Jo, je touhle jeskyní. Šup ho tam. Lej, plav. Zasraný. Hadice. No, paráda. Tak to by bylo. Teď, kam bychom šli na vedlejšák. Tváře smrti. To zní zajímavě. Jdeme na tváře smrti. Vůbec nemám ponětí, co to má být za vedlejšák, ale uvidíme. Oh, hello. No, tak s bohem. Nemám čas ztrácet čas tady s váma.
Tak povídej. People here need to see that the pirates can be beaten, that they bleed like the rest of us, die like us. That is why I need you. What can I do? Take pictures of dead pirates outside the village. Why? So the villagers can see that they have nothing to fear. Okay. Pokud věříš, že piráti jsou nějaký nesmrtelný, no tak jsou trošku retardovaní ty villageři, ale... Slepice! Slepice! No. Radši bych měl jít na ten úkol. Jak daleko to je? O, moc daleko ne, ono tady je auto, takže v pohodě. A zkouška rakijatů. Na to se pak můžem kouknout taky. Ale teď hledáme mrtvoly, takže... Jedna je tady. Docela hnus. Ježiši. Tady házíš C4, střílíš do všecha. Až teď řekneš, že je to docela hnus, no tak kamaráde. Karamády. Jako neříkej mi, že to auto nevyjede takovýhle malinkatý kopič. Au, to bolelo. Do prdele! Vypadni z toho auta! Vystřílíte dokonce ještě. Kde jste? A on tam je tygr, takže v pohodě. Tak, nemám vyfotit tyhle. Ne, musíš najít speciálního, který už tam byl mrtvý. Do prčic, plný batoh. Jiný piráty než ty, co tam byli mrtví, nebereme. To nepočítáme jako mezi piráty. Tak to já tady budu chodit ještě půl hodiny, ne? Kde to je? Tak. Sice na té fotce nic neuvidí, ale to koho sere. Mně určitě ne. Jo. Jo, tak asi jsem dojel. No je dobrý. V pohodě. Jason je silák. Odtlačí celý auto. Čau tygře. Tvojí kůži určitě budu potřebovat taky, kámo. No ale já nemám místo. No tak vyhodíme nějaký předměty, které stojí málo. Ty stojíš málo. Za jeden, super jo. Pojem. A radši si vezmu dvě tygři kůže. A to využiju mnohem lépe. Tak, teď kde je ten mrtvolák? By mohl být někde tady, ne? Ne? A tamhle. Skoro není vidět. No, máme všechno. A teď mu ty fotky zaneseme. A bude to pohoda. Tady jsou bedničky. Že bych si zašel pro bedny.
ty jsou asi až dole, co? No nic, no. Jo, jsou tady. Tak, šéfe, jsem tady. I took the photos. Ah, good. Good. These will help them to see. Yes. Oh, beautiful. Yes, Jason. I can't stop looking at them. Hey, come on. So good. So nice. I have to analyze these pictures in private before posting them. Excuse me. Somehow I don't think the photos are going up anytime soon. Dovolením napil. No. Pohoda. Nějaký peníze mi naházel do ksichtu. Ale ta zkouška rakiatu, to bych si rád vyzkoušel taky. Haha. Pak bych udělal úkol schozených zásob a mohli bychom ještě udělat i to stanoviště. Počkej, jakže se to jmenuje. Tequila Sunrise. To je pohoda. Nazar. Potřebuji doplnit munici. A hlavně potřebuji poprčit si. A rychle prodat. To 5 kilo, paráda. Krása, mám strašně moc kůží u sebe. A hele, tady mám toho. Kůže tapíra s bílým hříškem. A neměř na mě to brokolníci, já mám taky. Nemakrují takzvaně. Výroba. Mě neříkej, že nemůžem nic vyrobit. Jak to? Co potřebujeme na batoh, na kořic? Dingo. No tak to bude trošku problém. Leopard. Dobře. To někde najdu. Varan. To bychom mohli taky někde najít. Další leopard, takže potřebuji najít dva. Tady máme kasuára vzácnýho. Tak to jo, zase dingo. A tohle z naší py. Tak je tapír. No, tak to je docela pohoda. Jako kdyby tam chtěli nějaký medvědy nebo něco, tak to si myslím, že už mám dostatek. No, uvidíme. Tak ukaž. Pozdějte nejvíc nepřátel pomocí poskytnuté zbraně. OK. Nějaký XPčka. Časový bonus. Pozdějte. RPGčko. Tak ty seš úplně retardovaný. Ale úplně hluchý. Tak než vy dojedete sem, tak já si vezmu ještě čas. Tak tamhle auto. Tamhle auto. To prčíc, on to nevzalo. Ne? Bo minimálně dvě to nevzalo. Zaš srandu, ne, ze mě? Hej. Ne. Potřeboval ten čas hoši jako se sebe. Předmířit. Au, je další jo. Hej, přebíj to! Potřebuji si vzít další čas.
přebíjí strašně dlouho, to je hrozný. Takhle, v pohodě. Nevím, kolik tam bylo nejlepší ten čas. Nebo skorečko, ne čas. Čas nikdy není už. OK. A 245. Tak to je pohoda. Easy. Všechny ceny získány. Tohle byla docela zábava. My jsme mohli zkusit udělat potom jako úplně všechny ty zkoušky rakiatů a dát tam co nejlepší skórečka. By mohla být prdel. Ale teď jedeme dál. Ještě si promluvím s Bakem. Ne, dík. Dneska příběh. Možná bychom tu jednu mohli udělat. Ale já tady už to, no, já to radši vezmu přes silnici, protože když to beru trošku jinudy, tak to dopadne špatně, no, silnici, cestičku spíš. Ale docela by bylo dobrý zvětšit si ten batoh, takže bychom potřebovali ty dingy a já nevím teď, kde se nacházejí. Tady napsan asi nebudou. Nope. Takže do tady té velikosti jsou zvířata ukázané. Dingo, dingo, dingo. A tohle bude asi divoký pes, si myslím spíš. I když no, nevím. Co? No, já se tam potom stanovišti půjdu podívat. Ale ten waypoint si nemrčí pryč, aby mi tam nedělal bordel. Tak, kolik? 500 XPček beru. Tak, řidičské skilly na tohle potřebuju. Ty mám určitě dostačující. Zatím pohoda. Pohoda klídek. Ježiši. Pohodě. Všechno jde podle plánu. Uhni. Dobrý, stejně jsem ho přejel. Klidu. Plná pohoda. Stíhám snad všechno. Uhni. I když, no. A jo. Pohoda. Čau šefe. Kam zdrav. Co máme tady? Takovou bedničku. Takovou mrtvolku. Vezmu si co máš. Tady si vezmu všechno. Tady si vezmu všechno. Tady si vezmu všechno. A dopis, paráda. Náboje mám teda plno. To jsou taky náboje. No ale mám pocit, bod dovedností. No já si vezmu teda tohle. Ať si pak můžu vzít tu smrt a okradení. A rovnou nás to hodilo k tomu stanovišti, takže paráda. A tam jsou dva těžkohoděnce. Ty vole. Tak to se normálně... posral, kámo. Tak dík. Headshot, jo. Headshot, paráda. Ale já prostě nemůžu tě zabít takhle, demente, vole. Máš lehký kulomet, i když jako já ho mám taky. Já ho mám tady. Co děláš prdel, hochu?
To si děláš prdel. Ani ne 20 nábojů a je down? No tak, se posral, kámo. Další headshot. Těžko hoděncovi, takže paráda. Hodně XPček za to. OK, ty si tam dám auto. To pojď. Se posral, kámo. Běž a přibíjej tu zároveň, ne? Ty vole, on střílí do stromu radši, hochu. Sare. Přebíjí. Jo, už. To obešel ten hajz. Ty vole, třetí, to si sposral, kámo. No, tak to ne, vole. Výroba. Lékárničky. To prdele, tu lékárničku jsem ještě nepotřeboval. V pohodě, klidu. A headshot. Jsi poslední, že? Hajzle. No, že tam ty těla zůstanou, docela bych si je rád obral. Když už jich tady bylo tolik. Kartu tady nemáme, škoda. To je docela dost peněz, i když no. My máme hodně peněz, ty krásu, my máme fakt hodně peněz. Já fakt vůbec nevím, co si mám koupit. Všechno stojí tak nějak jakože za prd tady. Skoupím aspoň takhle. Mapy. By to mohlo být v pohodě, teď se mi tady objevilo, no jasně, miliarda věcí. Ježiši Kriste. No, takže pokud nám někdy dojdou peníze, tak nám asi v offscreenu budu sbírat hodně peněz. Paráda. No, vrhneme si teda ještě tady na to a pak já se kouknu na ty dingy, jestli tam budou. Snad jo, docela, jako bych je potřeboval. Potřebuji jich ulovit, 4 potřebuji ulovit, abych tam měl. Protože když máme double kožešiny, tak to je v pohodě. Čau kámo. Ne, do hajzlu. Nemám čas si vás označovat, tak jak mám vědět, který je ten šéf, který ho mám kuchnout. Ach jaj. No nevadí, tak dáme asi znovu.
Super, dík ty vole, já jsem potřeboval, no. Boži. Jason, ty jsi takový hloupák, kakalíč. Tady nikdo už není, tak jdeme dovnitř. Tamhle máme jednoho tupce, tady máme druhýho tupce. Ty vole! Dámy a pánové, dneska mi to fakt nejde. A dost, umři, prostě umři. Fakt mě neser, hajzl. Tak, v pohodě. Žádný stres, žádný nervy. Všechno v klidu. Hajzle! No, takže, já půjdu hledat ty dingy. Takže tady vám to nejspíš střihnu. Protože nevím, jestli to vůbec budou dingové. A jakmile budu mít dostatek, tak se k vám hned vrátím. Tak, konečně se mi pochytal. Takže batoh. Na to potřebujeme mrtvýho nesmrtelného medvěda. No tak to jsem zřejmě jako zabijem, když je nesmrtelný. Tiger. A na rakety máme teda všechno. Takže jo. Pohoda. Když už tady jsme, tak bychom mohli udělat zase schozen zásoby. Protože proč ne? To jsou moje XPčka. Tak. Ano. Jenom 250 XPček. Ah, to ani. Ono se to nastřádá těma vedlejšákama a pak je z toho úplně miliarda. No jak jinak. U mě úplná klasika. No snad to stihnu, ale tak to bych měl. Pokud ne, jak já se zblázním. Ale jo, ježiš na pohodu a to jsem se vysekal. Tak dík no, to jezdím až tak hrozně, že musíš utíkat i když... To je jedno. Tak, dále bychom mohli udělat v dnešním díle ještě tohle stanoviště. A nebo bychom udělali... Ale jo, uděláme jednu tu misi ještě. Tak, jsme tady. Paráda. How the f- you, little fucker. You took your time getting here, didn't you? Personally, I'm worried that your heart's not in it anymore. But Chase, don't worry. Look at Keith. Keith. Keith just cries all the time now. Actually, it's become a bit of a drag. Just shut up. No. We got a little history lesson for you. Listen up. Remember Xing He with his treasure ships? Out trying to collect riches for the Mings. Remember him? Yes, Mr. Buxer, of course I remember. Answer that like that, right? When I ask you a question, answer me back, right? Well, fucking Xing He, he's got this captain called Lin Kong. And Lin Kong goes fucking AWOL with his ship's hold, the Chengang, full of Barclays, right? And he settles right here, enslaves all the locals, but Xing He, fucking Xing He sinks his little empire in just a few years. What do you think happened to the treasure? Very good question, young Jace. Very astute. Well, the treasure, nobody knows where it is. It's not on the boat anymore. And Lin Kong, that fucker's nowhere to be found. Treasure hunters have been after that crap ever since. Even the bloody chaps tore the island apart looking for it, but nobody knows where it is. So best not to all, Jace. Chin up. Good luck. Zase další lekce toho jeho posraného dějepisu, nebo co to?
Jo, jo, zával. Ten by se tady hodil, aspoň by zabil ty debilní piráty. Tvůj kamarád umřel, a teď umřeš taky. Děkuji. Děkuji za vaše pochopení. Pojď se sem podívat. Ale. No pojď se podívat na mrtvolku. Pardon. Tak ty jsi taky dead. Něčí klíč. Aha. Pěkný popis. Něčí klíč. Tak, kombíčko. Mi dej taky své peníze a něčí klíče. To nejde už teď použít, to si až srandu. Teď jsem se nasral. Na grillování náladu, no to nemá nikdo. Vůbec. Stejně jsem mu nedal headshot, tak jako o co se tady snažím. On ještě žije. Bo já nevím. Bereme to tady úplně všechno. Jdeme dál. Vem ten... Tu prdele, vem ten... Hochu a nesar mě. Tak dík. Hoš. Co tam nevidím kam? Jsi jako přestal hořet nebo co? Běžím pryč, se bojím, že to pode mnou propadne. Do prdele! Půlka zásobníku pryč, fakt super. Tak dík. Vezmu se aspoň tu vestu, když už. Krový žetóny. Náboje.
Au, vole. No tak to si děláte ze mě. Ne, vůbec, umři, vole. Takhle to nefunguje, takhle nefunguje oheň! Dobrý. Hlavně, že ten oheň zabije hned mě, že jo. A on tady běží přes celou zasranou jeskyni a hoří a nic se mu neděje, jakože. A nějaký vrátka. Slyším hada. A nebo to nebude možná had. Ale jeho větší kámoš. Cipiš. Dobré. Au. Gotta be somewhere to activate it. Uiii, jo, tak nic. Žádný takový kamaráde. Tak. Hop. Hop. Bratříčci, jo? Krásu, nějaký výtah totální. Protože to tady nejspíš stojí už několik desítek letí. A nejspíš to s tebou spadne. A nebo ne? Aha, Tak jo. Ty, jak jsi se tady vylez ze země? Au, jsem nějak nestihl ani skočit. Rozmoc.
aspoň ty peníze, jsem už se nikdy nedostal. Kamo, je to tak nakloněn ten oheň. Se divím, že to nespadlo ještě. Jasně, samozřejmě to spadne, až když si tady Jason přijde pro další kus kompasu. Prdele, neotáčej se a běž. Jak to rychle takhle? Začalo ho... A dobrý, už jsem se lekl, že máme neviditelnou. I'm back in charge. Yes, Doug got key. So, any close to finding me knife yet? I'm almost there, I think. Almost there, sir. What, are you serious? All right, almost there, sir. Go on, put the compass piece in. Right then. I'll start off then, shall I? Keep safe. Kámo, já ho tak nesnáším. Říkají zmrt. Pak zmrt všech zmrdů. Kde je ten úkol vůbec teď? Tady. No, takže nejspíš v příštím díle. Dneska už na to vyloženě seru, protože už natáčím strašně dlouho. Aha, ona je ta bedna tady. Dokonce vzácná bedna, ty kokos trkila, paráde. Dneska na to už vyloženě seru, protože natáčím strašně už dlouho. A nepotřebuju, abych z toho měl hodinový a půl video, takže... Jo, vy jste... Aha, vy máte ale... No, vypadali jste jak piráti. No, nevadí. Příště se teda nejspíš vrhneme na tu kudlu. Půjdeme ji už najít. Uvidíme, co s tím... Co s tím náš bug udělá. A jo, budu se na další díl těšit, takže u dalšího dílu zatím čau.